ten pohoršila pokusování. Tady byste nějaké význičky naznali, že bude třeba moc nový, nebo tak. Samováme, co představujeme, tak je Thank you.
vlastně on se trošku nějak líbí, nebo se vlastně dělá hezky dobrý dál nebo tak. Po koncertě, když nám dáte 20 minut půl hodiny, tak se jenom posuneme o metr níž a doufám, že někteří z vás tady s náma zůstanete, zahrajete, zaspíváte. Když říkal Martin, že by bylo potřeba, abychom se vešli třeba do hodiny a půl, že díle, to je to pouhý. Tak jsme právě nedokázali vybrat na ty písničky tak, aby tam bylo obsaženo úplně všechno. Takže až tady jako dohrajeme to, co jakoby umíme, tak pak se tady můžete s náma zahrát to, co neumíme. Prosím mě to rozdíl, jestli v tom je rozdíl. Tak teď se úplně všechno
může. Ještě může, ještě může. Občas trošku kazím ten styl té písničky, není to proto, že bych byl nějaký metalista nebo tak, to je styl hodně trošku zpětátný. Oni děti, jak jsou ještě maličký, tak nedokázou ocenit ty pomalý použivý písničky, ještě to tohle nedorostly, takže trošku nám to dělá problém, ty pomalý tepíčka se držet, takže občas toho se trošku právě nezpětí. To je zvuk, jo. Pesky hrají. Proč se nás řekněte jako pět? Mě by trošku zrychlejí.
Thank you.
Thank you.
Jo, teď přichází zase jedna situace, jako v tom prvním bloku samozřejmě. Ne, vlastně jako to je dvě. Jo, máme další písničku dneska, kterou pak zapalíme, protože to se na celý platí, než to tam předvádí. Bylo stejně spílo, že bylo. Tak, pojďme. Budeš mi to hrajem. Budeš mi to zpíváme. Ne. Chci teda zkoušet. Já jsem ještě zapomněl,
ale zároveň sedí jenom pán. Má péro za kloboukem a nemá kovou. Nicméně tady má stará z té nejdůležitější stránky. Jemu poděkujem, děti, že jo. Já je tam proto, abyste jako zpívali, aby vás tam trošku sestřívala. A tak, jako dělá to spoustu lidí, nejenom já, a ty děti jako fakt tady je těsně přes kvůli. Zase pokusíme někdy přijet, ale budeme všichni a uděláme to vlastně někde venku. Tak, teď se zahrajeme poslední pár věcí. Nebudu mluvit. Jo, vlastně ještě budu dělat. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Takže ho pošku.